Plašil, hodně toho naběhá, neuvěřitelně se snaží, ale i jemu chybí zatím to finální vyústění. Co teď Rosický má? Necida! Necid se dostává ještě k míči. Střídající hráč dostává náš tým do vedení typickým Angličanem. Geniální přihrávka Tomáše Rosického a Tomáš Necid uplatnil v pokutovém území jak důraz, tak přehled. Důrazem se uplatnil proti dvojnásobné přesile, která ho tam stlačila z obou stran, a přehled při tom zakončení placírkou podal balón vybíhajícího Kovalevského a s trochou štěstí takovým biliárovým úderem dostal balón za brankovou čáru. Přece jenom se k němu dostává balón. Rosický musí zabojovat. Výborný skluz. 2-0. 4 hráči nabíhali na ten centr, jeden zůstal ale vzadu. Perfektní rozestavení. Měl teď český tým 16 soupeře. Plašil už takhle jednou, pohrozil Polákům, bylo to v prvním poločase, tehdy si ještě srovnával mušku, tentokrát už trefil naprosto dokonale. Uklidňující druhý úspěch